Oh my God, if I die, I'm a legend, oh my God. Chci hrát hru. Jste si jistý? Není cesty zpět. Ano. Co přesně myslíte tím, že není cesty zpět? Když jednou začnete, nemůžete skončit. Jste připravený? Fucked and drank all night. Acted all alright. Chcete-li se svých problémů zbavit jednou provždy, napište, že jste připraven. Had no need to fight. Tonight. Acted all alright. Do háje jste připravený hrát, nebo ne? Cast me far away. Na tohle doopravdy nemám čas. Vím, že vaše přesná adresa je vám 17 let, máte sestru a 3 kočky. Chcete si se mnou i nadále zahrávat? Play these little games. Acting all okay. Today. A už toho mám dost. Do tvé smrti zbývá přesně 297 hodin 37 minut a 12 sekund. Naser si.